Tenkrát. Burger. A je to gól. Znovu zafungovala souhra Jiřího Burgera s Petrem Tenkrátem. Podobně jako v předchozím domácím utkání. I tentokrát Petr Tenkrát po skvělé nahrávce Jiřího Burgera otevírá skóre utkání. Jsi oba kohouti. A Přikryl teď jede v oslabení. A na jedno a Jakub Strnad. Skvěle sehraná situace. Při hře 4-5. Velká chyba. Při vazování Zubru vůbec si nepohlídali modrou čáru. Janský Machač. A je to gól, který dává Petr Janský. Tak nebylo to tedy úplně ukázkově sehrané. Ta přesilová hra, bylo to z dorážek, ale i to se počítá, Kladno vede 3-0. A i Přerov se raduje z gólu. Bylo to asi tečované před Lukášem Cikánkem, proto se neodvážím tvrdit, kdo je střelcem. Janský a Burger. A střela, která se dotkla Patrika Machače, který zvyšuje na 4-1. Kladno je v plném počtu. Redlich a Tomáš Redlich nic nevymýšlel, najížděl mu z druhé vlny Petr Janský. Redlich to zkusil sám. A rána z holé Lukáše Chmelíře končí za Lukášem Cikánkem. Ten je po druhé v utkání překonán. Taková nejmdlejší. Možná teď. Rozproudila krev v žilách. Znovu na kladenském stadionu souhra kladenského týmu, který zvyšuje na 6-2. A střelcem bude pravděpodobně David Tuma.